Prezidentem České republiky byl před chvílí ve druhém kole zvolen Václav Havel. V prvním kole neuspěl žádný ze tří navržených kandidátů, Stanislav Fischer, Miroslav Sládek, ale ani dosavadní prezident. Do druhého kola ale postoupil právě jen Václav Havel. V poslanecké sněmovně byl Václav Havel prezidentem republiky zvolen opravdu velmi těsně. Minimální potřebný počet hlasů byl 99. Václav Havel získal 99 hlasů. Chci zdůraznit, že Sdružení pro republiku, Republikánská strana Československa, neuznává dnešní volbu hlavy státu. Konstatujeme, že Václav Havel není legitimně zvoleným prezidentem České republiky. Pane Havle, styďte se.